Tady je Pavel Fultín a vy posloucháte 30 minut liveu. Skupina Olympik funguje na české hudební scéně 60 let a o cestě, která dovedla Olympik až do vyprodané autu arény v prosinci loňského roku, si budeme povídat s Petrem Jandou, frontmanem kapely, který nás pozval do svého nahrávacího studia Propast. Dobrý den, Petře, a děkujeme Dobrý za pozvání. Den. Petře, nejdřív musím smeknout. Ten koncert byl fantastický, já jsem, tam, já jsem tam byl. Chtělo by se říct, že jsem vyrůstal na ulici, ale my jsme na ulici s velkým Ú. Na ten koncert jsem se strašně, strašně těšil, když jste procházel publikem, tak šel prostě mráz po zádech. Byl to fakt zážitek, takže za ten děkuju. A jen tak mimochodem těch 60 let je na hudební scéně docela, docela unikum, a to i ve světovém měřítku, Víte o nějaký kapele, nebo víte, která kapela je nejdéle hrající kapelou na světě? A se to ní říká? Ono, ono, je strašně důležité, jak se to bere. Jo. Jasně. Pokud to berete tak, že nějaká kapela takzvaně dožužlává v nějakém klubu jednou za měsíc nebo jednou za rok, tak to jako, že by ta kapela držela, to se říct tak nedá. Jo. Takže berme kapely ty, které jsou pořád ještě Jasně, na výsluní. Ty, který a to ještě jsou hru. třeba Rolling Stones. Jo? Tak. To je to kapela o rok starší, oni začali o rok, rok dřív. Hodně mladí začali teda, ale ty Británie se začínalo nějak dřív. Nevím proč asi, jestli tam měli nějaký školský systém, že končili školu třeba dřív než, než u nás. No prostě my jsme začali až, až v tom roce 63 a vlastně až v roce 65 konečně jsme si ujednotili, co budeme vlastně dělat. Jo? Hmm. Ale je to, je to, opravdu dlouhá doba, těch 60 let. A u nás jsou kapely, které hrajou díl. Vzpomínám si třeba na kapelu, která se říká Synkopy, teď nevím, si 61, tím chtěli dát najevo, že jsou. Ale to je taky kapela, která udělá jednou za pět let tak. takový krátký klubový tour a to je celý. A nevydali 40. desku. Čili to já nepovažujou za nějakou konkurenci nebo za nějakou takovou opravdu kapelu, která by fungovala. No já, když jsem dal na internetu, tak uh, se mluví o tom, že tu nejdéle hrající kapelou jsou buď Stouni nebo Status Quo. Oni se tak jako trošku perou obě dvě kapely vznikly v 62. roce. Mm -hmm. Z čehož mě teda vyplývá, že kdyby se za vznik Olympiku považoval zrod kapely Dixie Party v roce 61, následně potom teda Karkulky, tak by nejstarší hrající kapelou byl Olympik. Teď jsem vás nepochopil dost dobře. No, Dixie Party vznikly v roce 61. Je to tak? Dixie Party. Dixie Party, což, byl později, uh, což byla později Karkulka. To vůbec nevím, co, co, to je. No píše to o tom ve své knize. Dixie. No Dixie Party. No nevadí. Vůbec nemám tušení. Dixie, jo? Dixie. Dixie je. party. Nevím, možná je co s Dixielandem. Jestli to je Garnu party, tak tomu rozumím, jo? Garnu party, Dixie ne? party to vůbec nevím. A, a bylo něco před Karkulkou? Karkulkou, ale co by to mělo, to možná někdo mluvil o Karkulce. Pochopte, že já jsem do té Karkulky přišel vlastně, ta kapela už existovala, jo, dřív. no právě, a jmenovala se Dixie Party. to vůbec nevím. No vidíte, tak to se popravo, to teďka nemám tušení. Mimochodem, poslouchal jste nějakou z těch kapel, jako je Status Quo, Rolling Stones, má na vás nějaký, nějaký vliv? Bral jste si z nějaké situaci? <coughs> jo, Status Quo je taková opravdu ortodoxní, rock'n'rollová kapela která se dá poslouchat. Je to docela, docela takový milý. Oni nemají žádný vývoj, oni hrajou vlastně stále pořád to samý. Hmm. Ale, ale stouni teda jsou na tom podobně, jo. I ta poslední deska, která je docela prýma, tak, tak je to pořád, jsou to takový stouni, který opravdu neuhnou z toho svého hmm. než to olympiky jako rozkročené opravdu hodně. Ale ty vaše začátky rockerský nebyly, vy jste se učil na housle, Kdy vás... Já jsem hoslista, no. No, a mě by zajímalo, kdy vás rodiče vzali na milost za to, že se začnete živit nebo živíte rokovou no, Já jsem rokovou hosněma hosněma někdy v 17 letech. A vím, že to rodiče nesli těžce, zvláště táta, který se mě velmi věnoval. A, ale já už jsem tři roky předtím hrál na kytaru taky. Mm. A ta kytara byl můj nástroj prostě. To bylo je od začátku zřetelný, že to chci dělat, jo. Mm. Že ty housle, tam byly ještě další jiný pohledy o kterých mohl mluvit, ale nechci zatěžovat, protože to není až tak důležitý. Prostě v 17 letech jsem zjistil, že ty housle není moje budoucnost. Už jsem byl přece jenom velký člověk, velký hmm. chlap. Tak jsem to zabalil a věnoval jsem se jenom kytaře, A sice housle mám, občas na ně hraju, ale, ale toto jsem uměl, už jsem zapomněl. A je mi to trošku líto. Tak housle jsou královské nástroje. No? A vy jste v těch 60. letech e, s tou kalkulkou, a opět jsem se to dočetl teda ve, vaší, ve, vaší, knize, e, hráli ve Fučíkárně, tehdy se to jmenovalo nějak Park oddechu Julia Fučíka, představení, m, něco jako kalkulka vypravuje, a vy jste tam údajně hrál Vlka s nějakým pořadovým číslem 5. Jaká byla úloha Vlka číslo 5? To, to bylo, bylo nějaký strašně komplikovaný. A, a v podstatě, já si to ani moc už nepamatuju, zaplať pámbu. My <laughs> jsme tam hráli krátce, ale to se netýkalo některých olympiků, to se týkalo takové instrumentální kapely, která si říkala Big Beat Quintet. Hmm. A to bylo takový období velmi krátký, jasně, to, totiž z toho Big Beat Quintetu mě utek vlastně Chrastina a Pacák, dva zásadní členové skupiny Olympik a utekli do toho, do té karkulky vlastně a volali mě potom v létě, mě se to tím pádem rozpadlo, hmm ta moje kapela a já jsem měl co dělat, ale trošku jsem jako trucoval, že jo. No a nakonec jsem v létě teda kejvnul a takže od toho léta 63 jsem se stal vlastně členem olympiku. V roce 68 až 69 jste několikrát vystupovali ve Francii a dokonce jsem se opět dočetl ve vaší knize, dostali nabídku na pětiletou smlouvu. Nelákalo vás tam zůstat v té Francii? Ta smlouva byla s manažerem, s tím Danielem Mortisem. Mm -hmm. Samozřejmě ta naše anabáze nebo ta mise, která probíhala ve Francii z dnešního pohledu, byla sice nadějná, ale, ale v podstatě beznadějná. Jo. Francouzi nejsou přes ten Big Beat moc stavěný, to je jedna věc. Když jsme vydali takzvaný EP nevím proč, ne, proč jsme nevydali single jenom, tam byly čtyři písničky. Ani jsem to vlastně v obchodě nikde neviděl, hmm. když jsme to vydali v tom 69. začátkem roku. LPčko už, ta dlouhorející dneska, to album, to už vlastně nevyšlo nikdy. A já jsem byl teď ve Francii za tím manažerem, který už dávno zemřel, tak jsem dostal jeho archiv který byl k mému zklamání velmi hubený. A navíc jsem tam vůbec tu nahrávku toho Alba nenašel. Aha. Našel jsem tam jiné nahrávky, nějaký fotky a ku podivu tu jednu jedinou desku, kterou jsme tam vydali, kterou už nemám a teď ji teda mám. Ale myslel jsem taky, že jich tam bude víc. Byla tam opravdu jenom jedna. Takže jsem byl trošku zklamaný z toho archivu, ale našel jsem tam osm nahrávek, který jsme natočili jako takový promo, jestli vůbec má cenu s náma něco dělat. Tak těch osm nahrávek je na světě, hrají to teda všelijak, ale zkusíme to nějak slepit, dohromady přemíchat, uvidíme, si s tím něco půjde udělat. A nekoketovali jste s myšlenkou v tom 68. 69. tam zůstat? S ohledem na to, co se určitě, dělo tady u nás. Ano, o tom se jistě mluvilo. Když já jsem měl ročního jeho péťu, dítě v Praze, hmm manželka ta tam nevydržela s náma, ta jela hned za dítětem. co to je zvláštní, že moje žena byla z toho nervózní, že tam jako v té Paříži je už měsíc a pořád chtěla za dítětem. A mě to bylo trošku jedno, jo. Já jsem byl v té muzice tak ponořený, že děti fajn, ale, ale muzika jako víc. To je zvláštní, no. To je, jak má ta vášeň chlapská? No, uh, proč mě to napadlo? Protože vy jste v 70. letech vydali asi jako neúspěšnější single Otázky a Dynamit, mm -hmm. tak Dynamit je jasný. Ale v těch otázkách začínáte takovou, jako pro mě zásadní, jo. kolik mám ještě dní, než přijde poslední, jak dlouho budu zpívat a hrát. A mě napadlo, jestli jste si právě v tom 68., 69. tuhle otázku nepokládal, kdy jste tam byl. No jistě, v souvislosti s Francií mě bylo jasné, že se tam muzikou neuživím, hmm. že bych tam musel dělat své původní povolání, opravovat prostě telefony. To bych asi uměl, tím bych se tam nejspíš uživil. Ale to mi zase až tak nelákalo. No to je rozumím. Ale uvědomte si, že otázky jsem byly složený vlastně po tankách. Ono to vždycky má nějakou roční loutu, než hmm. to vyjde. A že to bylo vlastně na politickou situaci. Taková píšnička jak zpívat a hrát. My jsme pořád měli strach, že nás zakážou, že prostě to skončí jednou to, to naše muzicírování a že buď teda budeme hrát s nějakýma popíkama, nebo, nebo zase se vrátíme do práce, že jo? což se nám samozřejmě nechtělo. No, takže ta písnička je silná doteď. Já ji strašně rád zpívám, dokonce oni ní že to je moje nejoblíbenější písnička. Taky je to zvláštní tím, že to byl vlastně První text, který mi napsal Zdeněk krytíř. Aha. V těch 70. letech vznikly některé písně, o kterých se mluví, že jsou kontroverzní. Jedna z nich je Únos, osobně si to nemyslím. Mm -hmm. Ale druhá, která, která se jmenuje Mám chuť žít, a já jsem ji v podstatě do ještě minulého týdne vůbec jako neznal. Byla to nějaká úlitba? No, jako samozřejmě, to byla velká úlitba, to Mám chuť žít, ano, to mm -hmm. jo. To bylo nějaký výročí osvobození. Eh, vzpomínám si, že to bylo přesně v tom době, kdy, v té době, kdy, kdy nám, kdy nám jako zavařili teda soudruzi. Oni nám nějak snížili honoráře a zakázali nám točit desky. No a měli jsme prostě strašný průser. Já vlastně doteďka nevím pořádně pro. Za, za tu Francii? Nebo... To určitě ne. To bylo v 80. nějakým pátým, čtvrtým, v těch 80. letech prostě po tom strašlivém úspěchu té trilogie, Tam se to... jo, ale tahle ta skladba, ta Mám chudí, ta vznikla v 70. letech. Tak to muselo být v roce 75. Asi, no. Bylo to nějaký výročí, nevím. By to moc nehráli. Proto, se ptám, jestli právě třeba jste měli nějaký problém s tím pobytem ve Francii a za to se jste dostali Ne, to určitě ne. Tam nějaký problém jiného charakteru. Já Dobře, už... oni vás potom taky jako. Já na... potom nechci moc mluvit, ne, protože okay. všichni si na takové ty věci. Nevím, jak bych to, jak bych to hezky vysvětlil, ale to byla taková blbá doba. Takový... No, ptám se na to proto, protože tahle ta skladba je prostě úplně jiná než všechny vaše ostatní. To strašně vybočuje, proto svítí a proto. Ale není to špatná písnička, určitě ne, text napsal Borovec. A chci říct jenom to, že náš takový nepřítel a takový člověk, který nás neustále topil, byl nějaký soudruh Miller, mm -hmm. což byl šéf kulturního oddělení UVK z čili nejvyšší šajba v kultuře. Pod ním byl teprve minister kultury, jen tak, abyste mm -hmm. viděli tu hierarchii, jak to, jak, to, jak to prostě fungovalo. A ten člověk prostě nás z duše nenáviděl tu naši muziku a taky nesnášel to, že já jsem s ním odmít, Jakkoliv kamarádit. Jo. Chodit všichni, na pivu. Všichni ty kolegové muzikanti, když vydali desku, tak k němu běželi na UV, aby mu ji jako dali s flaškou ještě, protože on byl samozřejmě alkoholik. A já jsem tam v životě nebyl. A jemu to hrozně lidlo na nervy. Taky si všimněte, že já jsem nikdy nebyl zasloužený umělec. Jo. I když v té době jsem svojí popularitou zdaleka převyšoval, některý ty popíky nechci jmenovat, jo ale prostě já jsem tam nikdy nešel a on mi to takhle vracel. A já jsem byl rád, že mi to takhle vrací. Já jsem nechtěl být zasloužilý umělec. To se Jasně. Po, po téhle době přišli teda 80. let. Hmm. 81, 82, 83 máte Zlatý Slavíka. Jo. A hlavně vydáváte tři podle mě jako zlomový desky, trilogii, prázdniny na zemi, no, to bylo ulici, ty trilogie. a laboratoř, přesně tak. Udělala tahle ta trilogie z Olympiku v podstatě tedy jako nesmrtelnou kapelu? Ta trilogie nás povýšila tam, kde jsme ještě nikdy předtím nebyli. Hmm. Že? Jo? Ta popularita byla neuvěřitelná, až nás to samotný zaskočilo. Představte si z dnešního pohledu deska, na který není jediný šláger. Co si z toho pamatujete schválně? Nic. Jenom ten pocit. A ten pocit byl tak intenzivní, že ten šlágr tam vůbec být nemusel. A dodnes je to deska, kterou neustále nám fanoušci připomínají. A my právě letos zase znovu obrovíme a uděláme takový retro tour na prázdniny ulici Laboratoř, mm. na to trilogii. Bodubno s tím začínáme. Aha. Dokonce to bude jenom 30, limit, 30 koncertů, nějaká limitovaná verze. Bude to hodně technologicky zpracovaný, mm -hmm. bude to krásný. Věřím tomu, že to bude prostě nádherný. Bude se to hrát v kuse. Jako, jako symfonická báseň, žádný možnosti potlesku, nic takového. Bude to prostě úplně jiný koncert. Bude to prostě takový sednout si a užívat si to, nic nedělat, jenom se prostě nechat tom brodit. A já si myslím, že to bude zase opět síla. To bude síla určitě, protože mm. ona to byla síla už u, už tenkrát. Ano, ano. A kdykoliv zazní nějaká skladba na koncertě z této trilogie, tak prostě jo. Je, je, to, je to pecka. Uh, líbí se mi televizní zpracování prázdně na zemi. A obzvláště mě zaujala ta část uh, ke skladbě strom. Tam jeden nějaký bagr se stromem. No. A <kly> myhnou se tam čtyři identické Renaulty, na tehdejší dobu velmi luxusní auta, ze kterých vystoupí velmi bizarní postavy. To byly vaše osobní to auta. To byly nejspíš naše auta, jistě. Protože jsem si říkal, že se takový auta dali, dali sehnat. A co na ten tom kom... jsme se jako vždycky nechali záležet. <laughs> Rozmazané značky ty tam nebyli Jasně, vidět. No. Jo, A... Ale pravda je, že s tím stromem, že to byl zážitek i pro mě. Já jsem neveděl, tam opravdu byl strom, který tam normálně rostl. No. A oni přijeli s tím bagrem. Já jsem pořád nevěděl, co s tím budou dělat. To bylo na jeden záběr, to už víckrát udělat vlastně nešlo. Jasně. Jo. A najednou ten. Oni ho tam nějak připoutali a ten bagr trhnul a ten strom se cuknul a mně se udělalo úplně zle. To bylo, a teď jak ty kořeny lezly z té hlíny a padala z toho ta hlína mm. dolů. No to byla úplná apokalypsa, to jsem si říkal, no tohle to ne, boha. To by vám dneska nedovolili zelený. Ne, to vůbec bychom dneska neudělali, že jo. Zrovna tak, jestli si vzpomínáte, tam byly ty mrtvé holuby, jo. Mm. A já jsem tam šel kolem takového chlápka, on tam měl v jedné kleci živý holuby a v druhé a měl v ruce holuba a nějak ho takhle jako... No prostě mu, mu říkal, za, zakloutil mu krkem. Co, co s tím děláte? A on říkal, já ho uspávám. A, jo. a já jo, a nějak dlouho. on říkal navždy. Hmm. To bylo úplně hrozný prostě, jo. No a pak tam je ta scéna, kdy já beru toho mrtvého holuba s tý louže. Hmm. Ale když ho zvedám nahoru, tak mě za ho. Že ho pustím a on letí, že jo. Jasně. Tak to je taky, tam je takových věcí hrozně, takových silných věcí, takových jako uh, scenografických uh, myšlenek. Strašná síla, je to fakt pěkný. Pěkný to je? No, a ještě mi koho měl představovat ten, ten kompars? To byly zvláštní postavy, úplně bizarní. To byly takový, já bych řekl, že to bylo inspirovaný feliny, jo. Ten hmm. měl vždycky takovýhle nějaký šílený postavy. Uvědomte si, že celá ta příhoda těch prázdnin spočívá v tom, že přijdou ty mimozemštění se podívat na zem, jo. No a neví, tam se nepočítá, v kterém to je století. Prostě to mohla být moda v roce třeba 2530, co já vím. Jo, já jsem to pochopil ta... tak, že to byl z pohledu těch mimozemštění. Oni, oni chodí do toho muzea motýlů, no. Tam je to muzeum, ta kopule, tam je ten poslední motýl, který se ještě ochoval oni tam ta dáma s tím, s tou lupou, že jo, studuje toho motýla to je jako zážitek, tam je taky ten strom poslední, že jo. No je to opravdu apokalypsa, no. uh, Pak byla ulice. Ještě řeknu takovou blbost, mě tenkrát napadlo, já jsem byl toho tak plný, že se spojím s Formanem, s Milošem, kterýho jsem osobně neznal, a že mu to nabídnu, jestli by to nem, jako ke zpracování, a mně to přišlo strašně silný téma, uchopený takovým zvláštním způsobem, úplně jiným, než co jsem kdy viděl, no ale samozřejmě jsem tu odvahu nenašel nakonec. Jo, nemluvili jste spolu. Hmm. Ne. To je možná škoda, mohl no, být další Oskar. No. <laughs> po prázdninách na zemi přišla ulice, no, no. z mého pohledu přelomová záležitost. To, to už tel... byla jiná, že jo? No, byla tam úplně, už byly hity, Okromé lásky, já, tam už byly prostě šlágry, to byla taková hodně do popu. A mě zaujalo to televizní zpracování, který jste natáčeli někde, někde na Žižkově. No. A já jsem se dočetl, že to bylo v době 1. a 2. května, ano, ano. kde všude měli vlád praporky. A vy jste v Řehořové ulici ty praporky neměli. Jak to? To byla nějaká dizident štráse? Nebo co já co to jsem bylo? to doteďka nepochopil. Oni si určili to téma na 1. a 2. května. No. Jak to, že si neuvědomil, že tam budou lajky. Jo? Vůbec si to jako... Já mám pocit, to byla nějaká, nějaká super schválnost. Taková nějaká hra protože oni mi říkali, hele, já mě to taky teda nedošlo, jo. Tam v té Řehořové ulici, to je plný vlajek člověče. A my to nemůžeme točit s těma vlajkama. Já říkám, no chraň vás pámu to točit <laughs> s nějakýma heslama ještě. Hele, ale my zkusíme ten úřad, jestli by nám to neschválil, že by ty vlajky sundali, jo. No. Tak si představte, že oni skutečně toho den předtím, všechny vlajky z té dlouhé ulice, sundali. Takže tam nebyla ani jedna vlajka. Takže myslím to posvětili si... úřady. Já no, no, myslím, že, myslím si, to že, ty, rebel. že ty nájemníci měli radost. No, no jasně, <laughs> že no. se mohli vytahovat, my jsme jediní No A fakt tam nebyla ani jedna, teda. No, nebyla. A, a, a tenkrát ne. asi v postprodukci by bylo strašně obtížné to zmizíkovat. No, to asi. Takže v reálu tam určitě, no, no. určitě nebyla. Um, laboratoř. 1983. A no, tam vám jsme to... se dostali do problému. No, vám to nějak zařízli, to natáčení, Sám že? Na, jsme měli, měli studio někdy v roce 82 a volal mi ten náměstek ředitele, že to studio se ruší a jak se to tak vždycky dělalo, že ten ředitel řekl náměstkovi, ať to vyřídí, neřekl mu k tomu nic, řekl mu zruš, studio Olympiku a hotovo. A on mě volal, a on, to byl slušný člověk, a on mě prostě to sdělil a já jsem říkal, proč. On to samozřejmě nevěděl a ředitel mě telefon samozřejmě nebral. Sekretářky mě říkal, že furt někde je, tak jsem se na to vykašlal. Studio bylo zrušené a tu desku jsme natočili až za dva roky, že jo. Když zase to nějak pominulo ten zákaz. Já vlastně dodnes nevím přesně, proč to zakázali, jo. Já mám takový domněnky, že jsme byli moc slavní už hmm. na ty. Protože když potom za ty dva roky mě ten ředitel pozval Najednou z ničeho nic volala sekretářka, ať přijdu na suprafon, že chce se mnou mluvit ředitel, generální, že jo. Tak mně to přišlo divný a tam mě právě sdělil, že teda to můžeme natočit, jo. Ale po dvou letech ta laboratoř už byla vyčichlá do určité míry, už jsme to ani nechtěli nahrávat, už se nám to, to ani nechtělo, my už jsme to skoro ani nehráli, už to prostě bylo pryč, jo. Hmm. No, hold, co naděláme, no. Nakonec ta laboratoř nějak vyšla, ale musím říct, že muzikanti tu laboratoři mají nejradši. Nejradši? Hmm. To je taková úplně ikonická, ve... ona je teda nejtěžší na hraní, jo. Tam jsou krkolomné věci. Já jsem to skládal tady na propasti, jsem to skládal, všechny ty tři věci, nejenom to. Vlastně, od té doby skoro do všechno. Jasně. A chtěl jsem, aby ta, ty prázdniny byly takový oduševnělý, ulice taková lidská, a ta laboratoř, aby byla prostě technická, aby tam měli hodně klávesy, hodně ta robotizace, aby tam fungovaly ty uh, sekvencery, a aby to bylo celý takový poskákovaný, aby tam mohli fungovat roboti. Jo, a ty počítače a všecko. A z toho vznikl prostě takový tvar, který sice nebyl až tak populární, jako ulice nebo, nebo prázdný na zemi, ale po určitý době muzikanti, jako mě říkají, to byla nejlepší deska, jakou jste vůbec udělali. No ona to asi byla předzvěst takový New Wave desky Kanagom, kterou jste natáčeli, myslím, v 85. to je možný, no, no, to hmm. je možný. Tak samozřejmě já, i když nejsem velký posluchač, protože já furt hraju a nebo, nebo, skládám, jo. Čili já na to nemám čas. K tomu si pustit, mu... jo, kdybych štrikoval nebo maloval, tak bych asi byl posluchač, ale já nemůžu si k tomu nic pustit, že. Takže já vlastně moc přehled nemám, ale přeci jenom jakýsi nějaký ovlivnění vždycky nějaký mám. A taky to ovlivnění už je takzvaný z druhé třetí ruky, takže už mě to ovlivňuje natolik, aby mi někdo řekl, že jsem něco někde ukradl. Který právě ty, co moc poslouchají, jednu kapelu, tak pak začnou skládat a tvořit jako Podle ta kapela, toho. a to já teda nechci dopustit. No. On ten Kanagom už byl hodně, nebo už nebylo hodně syntezátorů. Ano. Z mého pohledu m, se mi zdálo, že je tam několik skladeb, zrovna třeba Kanagom, kde bycí jsou takový trošku jako jenom jako pošulíchaný, upozaděný. A No, tam tam se, je hlavně... jestli to nebylo, v důsledku toho, že už tenkrát byly spory s Petrem no, Hejdukem. No, přesně tak. Tam je hlavně znát ten rozpor s, no, můj s tím bubeníkem Petrem Hejdukem, který byl prostě popikář a já jsem popik nechtěl. A my jsme měli tak velký spor, že, že on vlastně, jako něco s ním naskoušet, natočit, to byl fakt strašný problém. Ale vy jste no, no, ty psal noty, ne? Ty. Já jsem mu psal noty a on to bojkotoval všelijak. Aha. Prostě to byla dobrá situace, taky rok na to odešel, že jo? to už byla taková předvěd. Taky když to posloucháte hraje jak automat, on tam v podstatě neudělá nic navíc, jenom co měl v notách zahrál. No a ono breaky vypisovat, to se nedělá prostě. Vypíše se základní rytmus a tam ty, v konce těch sekvencí, začne, tam ty breaky, to už ten bubeník, to je jeho vizitka, že jo. Tam už si musí zahrát sám. A to on to zásadně nedělal. Se on napsal break, tak udělal a. Ono teda, máme rok 24, respektive koncert byl ve 23, že jo, v prosinci, mm. ale Kanagom, který jste hráli v prosinci, teďka v o aréně. Jo, Kanagom je populární, no. Ten, no, ten je výborný a mm. ten, co hraje z té desky, tak prostě to jsou dvě rozdílné písničky. Rozhodně. Mm. No, přesně tak. Vy jste Petra Hiduka vyměnil za Milana Peroutku. Mm. A nastala taková jako tvrdší doba, taková řekl bych možná jako metalová. Já jsem koncu... to všechno k tomu jako cpal, že jo. Já jsem vždycky měl rád tvrdou muziku. Já to nějak nezakrývám, já dodnes, když něco, tak chodí za mnou metalisti, že jo. A takový ty hardrokeři, jako se chtějí kamarádit se mnou, takový ty moc pop rock, tak tam to moc nefunguje, jo? To je zvláštní. Já jsem vždycky rád, že to prostě, taky jsem kytarista, že jo, nejsem hráč na klávesi. A kytaristi vždycky tíhnuli k muzice, kde, se, kde, si to užili. Ono v popu si to moc neužijete, tu kytaru. Ale v metalu, v raku, v hard roku, tam jsou ta kytary, prostě to září, že jo? to je v podstatě hlavní nástroj. Tak, takže to jsem měl vždycky rád. No, takže ta doba přišla zákonitě. Perutka byl mladý kluk. Tenkrát my jsme hledali dvoušlapákového bubeníka, to znamená toho, který umí hrát na dva šlapáky. A Peroutka údajně, že to umí, on to teda moc neuměl. On, on vždycky tady, on to tady vždycky, já jsem říkal, to se musíš pořádně naučit. To ještě tohle studio vlastně nestálo, to jsme byli vedle Bčko a to bylo zrovna vykradený, to bylo takový složitý. A on to pořád zkoušel a vždycky, když asi tak po pár minutách se začal naklánět na stranu a už byl až takhle sklopen a říkám, narovnej se. Já říkám, co to děláš? Ty začneš hrát, jo, a teď jedeš takhle tím tělem doleva, už byl takhle úplně do pravého uhlu. A říkal, já ti nevím, já za to prostě nemůžu. Takže moc se to vlastně nikdy pořádně nenaučil, ale přesto je pravda, že jsme udělali pak dvě desky, které byly, řekněme, já bych to nazval takovým olympickým metálem, jo. Big Beat a Když ti svítí No, to byly takový už... I když Zase, že jo, tam je, tam je ta otázka, proč jsem vzal vlastně toho druhého klávesáka, že jo? No, tady to mám napsané, to mě mě no, totiž zajímá. Protože... Proč jste nevzal kytaru? původně jsme chtěli vzít kytaristu ještě, aby tam byl ten Begley, že jo. To když začnu hrát solo, tak zmizí ten Begley, no. jo. Ale ten Jirka Valenta, teda ten Mirek Berka, tenkrát v té době jako křadnul. Ale on byl to, jako spíš na rock roll, ne? Nakonec to vyústilo, v to, to byl se vraždu, byl nějaký psychický problém, on to byl těžký gambler, my jsme hmm. to nevěděli, že? Hmm. Takže tam byl problém s ním veliký v tom smyslu, že on nějak blbě hrál prostě, on nějak nemohl, ten rock roll ještě jak ale takový ty plochy a rejstříky, tam je spousta práce kolem, přepírání a tohle, že? Tak to on nezvládal. Tak proto jsme vzali vlastně toho Valentu, který nám přišel, že to, že to, je pro něj brnkačka, že to je levá. A taky pravdou je, že ten Valenta za rok na to teda spáchala Mirka sevraždu a Valenta se teda toho chopil jako sám a vypracoval se, takže v těch 90. letech byl prostě výborný. Mm. Ale bohužel pak se historie opakovalo, pak se začal chřadnout von, no. Ale čím to je to, já nevím. Takže jsme si s ním neveděli dali nakonec. Na a, od toho, od vyhodili, no. a od ty druhé kytary jste teda upustili? Úplně jsme upustili, ono to je v podstatě zbytečný. Na, na těch nahrávkách si zahraju sám Jasně. a na koncertě je takový rambaj, že tam, tam, se to ztratí. Přichází rok 89, mm. zlomová, zlomová doba a pro hodně českých hudebníků i kapel m, nastává v těch dalších letech takový trošku slabší období, protože minimálně jsou konfrontovaný prostě se světovou muzikou, na stranu přijeli Stouni, Bonjovi, YouTube. u Jak jste v začátek těch 90. let zvládali vy? No blbě, no, protože prostě nebylo kde hrát. My jsme byli zvyklí plný sály, odpoledne večer, odpoledne večer. Ale hmm. A najednou večer a jsem tam někde, každý druhý koncert nám zrušili, že neprodali lístky. Hmm. A kolikrát jsme hráli, tam sedělo 20 lidí, jo. A to vám řeknu, to je nepříjemný teda, to není jako nic, co bych někomu přál, ale zažili to, vš zažili to, všichni. Dokonce i Stouni to zažili, že jim nepřišel ten stadion. Nedávno jsem to viděl. Nějak tam byla nějaká spíš omyl v distribuci nebo co, ale byli z toho taky pěkně nedovozní. No a takže já jsem v roce 91 jsem říkal, ale kuci, tohle nemá smysl, e, vykašlem se na to. Prostě naše doba už uplynula, lidi už nás nechtějí, Berte to, jak to je. Mě se, já mám ženu v jiném stavu, takže mě se narodí dítě, tak já budu mít práci s děťátkem a konečně se tomu třetímu dítěti budu opravdu věnovat. No a uvidíme. no. Tak kluci šli hrát k některý kledeckýmu a tak. A po té třicítce, ještě jsme oslavili tu třicítku Jasně. a vzpomínám na to v té lucerně. Která byla narvaná, teda. A lidi byli takový polosmutný, polo... takový to bylo divný. No a já jsem si pamatuju, že jsem říkal: Dobrý večer, milí přátelé a fanoušci, dneska večer je o toho a hrajeme to, protože jsme s váma přišli rozloučit. A vůbec mi to nějak psychicky nevadilo. Jo? A skončili jsme to jasnou zprávou a ani žádné emoce jsem neměl. Mně to přišlo takový jako, jako normální běh života, prostě jo. prostě to skončilo, ale opravdu skončilo, já jsem už nevěřil, že olympik nastartujeme. Já jsem šel domů úplně v pohodě, úplně lehce, vůbec ani druhý den, ani třetí den, já jsem si takový to, ten konec tolikrát představoval, že mi to nějak zapadlo do té figury, prostě nějak jsem si říkal, je to takhle vlastně má být, už hmm. jsme toho zažili dost. A vůbec jsem to neřešil. Já jsem nějaký peníze měl, takže jsem věděl, že nouzi mít nebudu. Nebudu si moc tak vyskakovat, ale bude to takový dobrý. No a z vydrželo nám to roka půl. No. A co se stalo? Vy jste pak 96 natočili dávno, no, já ale jsem... mezi 93 a 96. No, co to, to už to bylo, to bylo úplně to bylo šílený. No. My jsme prostě, víte, každý muzikant, který to má jako drogu, jako to mám já, tak přeci jenom po těch pár měsících vám začne být ousko, hmm. Tady ve studiu to ještě tohle nestálo, to bylo vedle to Bčko. Točili kapely a já jsem vždycky za dveřme poslouchal, co dělají. A když mě pozvali třeba, abych zaspíval sbor, tak jsem běžel zpívat s nima se sestrama a Sára a Prostě furt jsem tam byl. No a jedl, jsem taky s Láďou Křížkem tour. No a prostě jsem se snažil nějak Strašně mi to chybělo, ale strašně prostě, to hladce se dá překonat líp než, než, a žízeň, než, než ta touha si zahrát, pro mě tedy. No až, ale přitom jsem jako pracoval a složil jsem desku dávno, no a pak jsem chodil kolem to jako mlsnej pes a říkám, já těm klukům zavolám, třeba, třeba to aspoň natočíme a říkal jsem si, natočíme desku a uděláme třeba dva, tři koncerty a zase zalezem na madrace, jak si říká, že jo. No a tak jsem volal Broumovi prvnímu, basistovi, ten říkal, jasně, jdem do toho. No a pak už Perutka, Valenta a jdem do toho. No a pak byla ta první zkouška v elektrických podnikách po roce a půl, hmm. co jsme se vlastně neviděli, že jo. No to bylo něco úžasného. Tam je ten sál o dvě patra fakt daleko, jo. To jsme neměli techniku, nic. Dneska zavolám, řeknu, postavte to tam, ať to tam ve tři stojí a ono to tam stojí. Jo. Jasně. Takže jsme to vozili auty. Jo. Teď jsme tam tahali ty bedny. Jo. No, to bylo Js. úplně strašný. A co pak my máme v bednu nějakou kombo nebo tak, nebo tohle, tohle, jsme tam tahli. A teď ty, ten bubeník, že no, ten toho má velký buben, druhý velký buben, malý buben, kotle, čineli, no, má toho mraky. A my už všichni hráli, jo, ten klávesák taky toho má dot. A on furt to tam něco vrtal A já, ferlo dělej. To bylo šílený úplně. A pak jsme spustili vlak, co nikde nestaví. A úplně, no, to, byl, to bylo něco, no. To byla úplná slast. Takže se začalo znovu, znovu dařit. Takže bylo jasný, že že tu desku natočíme a, a že to nebude jen tak. Taky jsme ji natočili. A hned ten první koncert byl někde v Jablonci. Byl úplně narvaný. Aha po těch před dvěma lety byl úplně prázdný a teď najednou, nebo před třemi, úplně narvaný. Ta doba se zase změnila za tu dobu, tak jsme si řekli, že, že je to škoda prostě to, když to takhle vypadá, ale mě to přišlo jako hloupý, jako vůči těm lidem a vůči tam veřejnosti. To je už samozřejmě, že lidi říkali, no jo, keci, keci, skončili, houby, měli to naplánovaný. Není to tak, neměli jsme to naplánovaný. A jaký na vás tu dobu chodil publikum, to, který vás poslal? Mladý, poměrně mladý, mladý no. Ty, to, který jste si získali třeba těm, A teď pročím... zase začíná chodit mladý, to je zajímavý. Já, teď já jsem to měl v té tam, aréně. No, mm. Teď si zase nějak zvykli a chodí mladý. Rozhodně na nás nechodí mý vrstevníci, jo. To je zajímavý. <laughs> já to mám tak a mý vrstevníci, ne. No, já musím říct, že v té aréně jsem seděl, mm, vedle mě byl kluk, 20-letý, mm. jel jednu písničku no. za druhou s váma. A vedle mě seděla paní, nevím, možná 65 60 let a to samý, takže to publikum je, je prostě jako různorodý. Jo, a to je to široký hodně, no, no, Musí tam být nějaký X faktor. Nějaký X faktor, kterým prostě oslovíte mlad... Něco tam je, no. Hmm. Já to taky nevím co, ale i moje děti, že jo, moje děti přijdou ze školy, mám 11 a 14, a před dvěma lety ta devítiletá si zpívá najednou vymyslel jsem spoustu nápadů, A tak mě to nedalo, říkám, odkud to znáš? A ona, no, holky si to zpívali ve škole, jako, a já, jo. No a co, jako, co ti to líbí? No, to je bezvadná písnička. A já si říkám, mám řík, že jsem to složil. To je <laughs> takový dilema, jo. Tak jsem řekl, a víš, že jsem to složil já. Fakt, jo, taky. Fakt, a byla z toho úplně toho, jo. Tak to jsou. Tam něco. To je ten X-Faktor. No, tam... no. Tam je konkrétně svět pozadku holou skálou. To se líbí všem dětem. No jasně. To, to, si to je můj, můj hrdší. <laughs> um, vy jste, že uh, přišel rok 2000 a vy jste to nový tisíciletí začali festivalem československýho, nějaký československý rok. Festival to byl v Americe. Jak jo, to, to začaly ty festivaly, ty se dělaly u Bedle, Chicago Chicaga, v Yorkville. Yorkville, taková menší, menší, obec, tam bylo totiž, tam Poláci tam mají takový fotbalový stadion, takový objekt veliký, kde budovy a tam dělají, Poláků je v Chicagu asi 3 nebo 4 miliony, že? což je největší polské město na světě mimochodem. A oni to pronajímali těm, těm organizátorům českým, no ale tak dva a tisíce lidí tam chodilo. To ne jako krajanů. Ale vy jste jeli po tom ne? Po Americe. My jsme jeli poprvé jenom na ten koncert. Mm -hmm. Ještě tam byl Pražský výběr, byl tam Blastaredl, nepamatuju se všechny samozřejmě. Bylo tam víc kapel, Hlutej pes možná, já nevím už. A bylo tam normální velký stage, velká stage a byl tam dobrý aparát. A lidi byli natěšený samozřejmě. To ještě byli takový převážně ty emigranti, kteří tam žili i s dětma tak že přijeli z Kanady daleko, jako jo, těma má, vágnama, těma, těma autobusama, to, to bylo strašně zajímavé to bylo, no. Odhrávalo se to ještě asi, my jsme tam byli dvakrát, myslím, že pět let se to nějak to fungovalo, a pak přišla krize, si pamatuju, že dolar, který stál 42 korun, najednou stál 16. A těm, to už v té době tam bylo spousta makáčů z Česka a Slovenska, a oni najednou zjistili, že už se jim to nevyplatí. Jo. Protože za ten dolar dostali tak ani ne polovinu. Jo, že to už si viděli doma to sami. Mm. Takže opustili Spojené státy a Kanadu a najednou tam nebylo pro koho hrát. Těch úsilíků tam bylo poměrně jako málo, když tak jednou, po už se jim nechtělo. No. Mm. Takže to nakonec skončilo. Ale my jsme tam udělali pak ještě několik tur, s různýma pořadatelema a já tam jezdím doteď, teď tam jedu zase. Mám tři koncerty, mám tam teď San Francisco, LA a Sarasota na Floridě. Mm -hmm. A příští rok tam udělám bye bye tour, protože mi končí dobrý výzum a už ho nebudu obnovovat, on je to strašně drahý a náročný, takže už tam pak budu jezdit jenom jako turista, hrát už nebudu. Protože před nějakýma sedmi lety mě vrátili z Ameriky. Co jste provedl? nic, jenom jsem měl kytaru a nějaký pan Nemrava z Ohája mě prásknul, že tam mám koncert Aha. za peníze určitě a že nemám určitě povolení. Ale fakt teda to bylo nepříjemné. Na tom letišti mě normálně zabásli. Že normálně na letišti otočka a Ale Na letišti v, v Tampě mě normálně zabásli, odvedli mě do kanceláře. Tam mě hlídal dvoumetrový takový policajt, černý strašně silný. A tam mě sdělili, že jsem nežádoucí osoba. A ukazovali ten plagát Petr Janda, jo, v Miami na koncertě. No. A to letadlo za dvě hodiny letělo zpátky, tak jsem tam čekal dvě hodiny. Manželka s dětma, všichni brečeli, to bylo až dojemný, ale manželka je silná, takže měli jsme tam půjčené auto, tak všechno zařídila. Já jsem si tam všechno nechal, říkal jsem, za týden jsem zpátky. Jasně. No a za dvě hodiny ten, ten policajt velký říkal, prosím pěkně, a šel za mnou a vedl do toho letadla a tam čekal u těch dveří, až to letadlo bylo skoro prázdný. No a za dvě hodiny jsem letěl zpátky. Tak nikomu to nepřeju, musím říct, to je tak, strašně nepřeju. To je ale za týden jsem se vrátil. Jo. Zase jsem byl na výslechu, ale už to bylo dobrý. Jsem musel zrušit koncert a tak. Potom v České republice jste se taky vrhnul na pole muzikálu. V roce 2002 vznikl první muzikál, Jak se lítá v a mimochodem, já jsem objevil uh, pana, pana Hámu, který hrál zrovna vás, a jako za mě to byla Pecka. Nicméně uh, údajně se kvůli tomuhle muzikálu rozmotřili uh, spolumajitelé divadla. Co se stalo? Říká se to, no, protože jeden to chtěl, druhý to nechtěl. Ale byl úspěšný, ne? Ten muzikál nebyl moc úspěšný, no, co se týče biznesu, tak nebyl úspěšný. Hmm. Měl nějaké 12 reprýz a potom ještě na Broadway dalších pár. Hmm. No, myslím, že jich moc nebylo, no, ale dělali jsme to všichni strašně rádi a ten muzikál byl tak strašně úspěšný, že ve smyslu potlecku a... No to myslím. Nekoupali lidi lístky, jo, ale když už jsme to hráli, tak to divadlo jsme vždycky úplně zbourali, jak se říká. To si nepamatuju, jestli se stály velké fronty, hmm. ale pamatuju si, že jsem tam byl, že divadlo bylo plné a hmm. že to bylo i hezky pojatý vlastně jako aktuální kapelám, jo, mladíci. Jo, jo. Že to bylo prostě fajn a, a Hama tam prostě jako za mě exceloval. No ten hrál mě, no. Ano. Jo, jo. Gondík ještě, to byl ta Petr, Petr Vondráček, ten taky ten... Ten uh, na klávesi. Kuba Vremberg. Mhm. No jasně, no to bylo fakt, to bylo moc hezký, hezky, to bylo napsaný, no bohužel to brzo skončilo. No pak jsem udělal se šípem Algie Rock'n'Roll, ten byl úspěšnější ale taky nic moc, ten měl nějakých 25 repríz. Byl takový zlouhavý, no, ten muzikál. Na to jsem napsal teda všechny písničky, ale trošku jsem podcenil, že když se to jmenuje A.J. Rakendra, že by tam měly být spíš písničky na bázi těch 50. začátek 60. let maximálně. Já jsem to pojal moderně, takže to se tam moc nehodilo, takže to nějak nedrželo pohromadě. Takže beru i část viny na tom, na tom já, na tom neúspěchu. No a teď se hraje teda Okno mé lásky, což je super úspěšný muzikál. Na tom jsem se nějak nepodílel, tam jenom si pan režisér vybral moje písničky. No a to už má asi 120 repríz. A je to furt vyprodaný. A je to teda, já už jsem to viděl pětkrát. A moje nejmenší dcera to viděla osmkrát. A je do toho totálně zamilovaná. A těší se, že v Dubnu zase půjde, no. Tak ono, když se tomu dá název okno mé lásky, hmm. jako prostě název jedný No a kdyby to bylo pecek, blbý, jako... tak by to stejně lidi na to nechodili. Oni ty lidi si umějí vybrat, jo, to je jako je málo platný. Reklama je sice dobrá, hmm. ale nejlepší je ta šuškanda taková, aby řekl. Jasně. Co rok 2020, kdy přišla epidemie koronaviru, vypadalo to nakonec? No, to asi ne, ale to jsem byl akorát v Americe, když hmm. to přišlo. To bylo někdy v únoru, v březnu. Váli mi známý, poslední letadlo do Evropy, to bylo taky docela dramatický. Tak jsme letěli, ještě v pátek se měl hrát v Tampě a musel jsem to zrušit, protože jsme ve čtvrtek odletěli. A letěli jsme do té Evropy, všichni zarouškovaní, všude samá dezinfekce, takový divný to bylo. A přiletěli jsme do Frankfurtu a tam nám sdělili, že eh, tam žena říkala: Hele, já jsem to četla na internetu, oni to letadlo z Prahy je zrušené. A bylo asi 8 ráno. jo. Já říkám: Li, tady je normálně v pohodě, 12 hodin Praha, no tak co brbne? No a za 5 minut 12 tam dali cancel, zrušeno. A říkala, Já jsem to věděla, tak co blbnou. No, Takže jsme si půjčili auto mm. a jeli jsme teda autem, i když přijde nějaký autobus z Prahy, ale ty jsme si říkali: Ten, až přijde z Prahy, to bude trvat půl dne. A tak my budeme večer doma a oni přijedou až druhý den večer. A tak jsme se těšili domů, tak jsme jeli tím autem a to vám bylo úplně šílený. Jo. Ty silnice byly úplně prázdné. Teď jsme přijížděli z toho kopce na hranice a tam byli takový zakuklenci, to bylo jak z Marzu, když tam přilítli. Teď tam měřili teplotu, jo, no, no prostě šílený. Tak to byl blbej zážitek, ale... Já jsem teda udržoval nějaký kontakt s publikem přes internet. Každý týden jsem jim natočil jednu písničku. Aha. A nejenom já, ale Milan byl v Americe taky, tak ten z Ameriky něco natočil. Každý něco natočil prostě. Takže jsme byli pořád ve styku a, a pak asi po, já už nevím přesně po roce nebo jak dlouho, se to trošku odevřelo, tak jsme odehráli křest Kaťat, tuším, že jsme měli v nějakém klubu a no. Tam z této desky je mimořádně povedená skladba Pálím tvář. Vy jste ji hráli no, taky v té tak jo, jo. Ta je hodně povedená. Ten koncert v potvrdil, že Olympik je prostě fenomén. Vy asi 65. Hmm. ještě nechystáte, i když myslím, že už nad ní trošku přemýšlíte. <laughs> no Ale jeden co... <laughs> tvrdí, že se těšíme na 70. No. Já začínám prostě 65. jinak ty 70. se taky věřím. Ale co se teda chystá na letošek? Říkal jste teda, že obnovíte trilogii? <coughs> no letošek máme opět nabité, Kapela prostě musí fungovat, jo. Hmm. To znamená, musí mít všechny ty složky, které potřebuje k úspěchu být v nějakým souladu. Nemůže se vykašlat na PR, anebo se nemůže vykašlat na nový repertoár, nebo na nějaký projekt. Prostě nemůže jen tak hrát, to je málo. Na to ty lidi jdou a po druhý, podruhý, možná po třetí už nejdou. Já sedím, že těm stonům to takhle funguje, ty vydávali tu desku 15 let, jo. Strašně dlouhá doba o to. No a takže my máme na příští rok, jak už jsem říkal, tu reto trilogii, Některé ty koncerty už jsou tady vyprodané. A to bude po klubech nebo velký haly? Ne, to jsou, i menší haly jsou to, kulturáky, tak různě. My jsme byli zvyklí na ty kulturáky, nám to hmm. nějak nevadí. Hmm. No a kromě toho letos natočíme novou desku, kterou mám, mám hotovou, hmm. ta je připravená. To bude pokračování Katě, bude to taková tvrdárná trošku. To, co mám rád prostě. No a tak to myslím na ten rok, a ta víde až o rok později. 25. Ale no, až 25, ale vyjde takový, vyjde samozřejmě trilogie znova, Brema Stromana, pořád něco se bude dít. A ještě takový hlavní majstrštyk je ten celovečerní dokumentární film, který má premiéru 29. dubna. Nese se Django, podle mě přes přezdívky. A bude to asi hodně překvapení, překvapivý pro lidi. Myslím si, že to bude dokonce i úspěšný, no. Strašně tomu věřím. Bude to v kinech normálně na velkém plátně, tak jsem trošku roztřesený z toho celé. To je na to nejsem zvyklý. Je to můj vlastně první film, asi nejspíš poslední. No a dělala to Olga Špátová, Sekundovali tam uh, její manžel Honza Malíř, skvělý kameraman mm -hmm. prostě. Ten štáb byl malinký, no. Tak, tak uvidíme. A to je jako časozběr nebo dokument? To je dvouleté časozběr, no. Dvouleté časozběr. No tak já se budu moc těšit. Vám popřeju, ať ten příští, ne příští, vlastně už tenhle ten rok, ať, ať dobře šlape. Určitě se přijdu podívat. No a těším se na tu 65. <laughs> tak díky, no. <laughs> tak děkuji za rozhovor. Prosím, Mějte hezký pěkně. den. Děkuji.